Tak já vás tady všechny vítám. Dneska vás čeká naprosto speciální díl s Honzou Metlickým, protože jsme si říkali, že by to chtělo nějak oživit, takže jsme si pro vás připravili spoustu zajímavých věcí. Myslím si, že on se teďka diví a zajímá stejně jako vy, ale první možná, co bych mohl udělat, je, že mu předám slovo. Takže vítám tady všechny a ahoj Honzo! Čau Pájo, ahoj všichni. Já ti děkuju, že jsi mě pozval, nebo pozval mě tady Ondřej, ale že jsi mi napsal. Ondřej. Že jsi neřekl, že se mnou to nechceš. Ne, tady není, toto nejsou žádný kolotoče, že by tady byl nějaký výškový limit. To mám štěstí. To bylo ostrý hned ze startu, ale Honziku, jak ty ses dostal k tancování? No, to byl takový jako složitý příběh trošičku. Já když jsem byl menší, tak můj děda má vlastně koníčky. Počkej. Jako ještě stále jsem ten nejmenší, ale když jsem byl menší teda věkově. Jo, takhle. Tak to. Tak můj děda má koně vlastně. A tam se mi stalo to, že vlastně jsem se tak nějak převrátil s tím sedlem a ten kůň mě trošku pokopal. Aha. A vlastně jsem musel do nemocnice a takový jako, že nic se vlastně nestalo nejdřív. Ale potom, když mi bylo asi 9, tak mi vlastně měli takový podezření, že mám roztroušenou sklerózu, že jsem přestal vidět na jedno oko chvilku. Aha. Který se nakonec ukázalo, že to bylo jenom jako z nějakého stresu vlastně. Aha. A doktorka mi vlastně zakázala úplně všechny sporty. Já jsem dělal vlastně fotbal, tak ten mi zakázala, potom jsem dělal karate, ten mi taky zakázala, potom jsem dělal hasiče. To bylo takový, že mě spíš nebavilo. A mamka tak jako, protože my jsme taková rodina, která furt něco musí dělat. Můj děda vlastně byl mistr sportu, co se týče autokrosu. Autokrosu. Můj brák. Teď tě neslyším. Už jsi zpátky. Tvůj brácha, od bráchy začni. Jo, tak brácha je vlastně mistr Evropy v motokrose. Mhm. A takže mamka řekla jako, něco dělat musíš, jsi nic nedělal. Tak mě dala na tancování, že dřív tancovala. Aha. A to mě za začátku vlastně vůbec nebavilo, protože jsem měl ještě jako z dětství, když třeba jsem šel do první třídy, tak moje mamka je taky taková, že všechno naplno. Takže mě dala do zušky a chodil jsem tam vlastně hned po škole, byl jsem tam asi do 5, že jsem chodil na balet, na malování, na keramiku, na housle, potom do té zušky jako celkově na nějakou nauku a podobně. A všude byly holky, no tak jsem si říkal, no tak tancování to bude úplně stejný, tam já chodit prostě nebudu. Aha. A nakonec mi to začalo bavit naštěstí, no. Ale když jsi říkal, že jsi jezdil na koni, tak mně přijde, že ty jsi přesně ten typ, který by byl nástupce toho našeho Váni. Jo, tak výškově bychom si rozuměli, váhově taky. A nepřemýšlel jsi o tom, jako když jsi vlastně jezdil, to bylo jenom, že jste měli jako koně, nebo děda měl koně a že prostě jste na nich jezdili, nebylo to žádný sport. No, bylo to spíš jenom takhle, nebo chvilku to bylo takový, že by mě to i bavilo, ale ono by to asi dopadlo jako s těma všema ostatníma sportama, že by mi to stejně ta doktorka zakázala. Jo. A spíš to bylo o tom, že děda jak kdyby nikdy nebyl úplně, že by sám jezdil moc. On tedy byl jako velmi úspěšný, co se týče nějaký jako komunikace s těma koňma a zachraňoval různý koně, mm-hmm. ale nikdy vlastně nebyl úplně, že by uměl jezdit, jako že by se tím někdy živil jako tím jezdectvím přímo. Jasný. Takže nás učil, ale můj děda je takovej docela rapl, takže vždycky na nás akorát křičel se sestřenicí a my jsme tam brečeli na koni, takže... No, jenom připomenu, už je tady více a více lidí, kdyby někdo chtěl, tak se klidně přihlaste a můžete se zeptat Honzy to, co vás zajímá i v průběhu, vás tady přizvu na pódium, ale když to tak začal mluvit o tom dědovi, tak to je děda, taťka od mamky? Ano. No, protože to mají asi trošku společný, ne? No, jako ono to je dost podobný, no, mamka taky vždycky tak byla taková hodně energická, takovej trošku, mamka není takový rapl jako děda, ale takový to
nucení někoho do něčeho, to jim jde moc dobře, no. Já se přiznám, vždycky se tady bavíme o tom, jak jsem se seznámil já s tím člověkem, byť možná to není tak zajímavý, ale v tuhle chvíli to možná docela zajímavý je, protože já jsem první znal maminku Honzy Metlického. Já jsem byl na soutěži a vždycky tam jako lítala nějaká paní a s prominutím dělala trošku humbuk, jakože se něco dělo a něco se jako hrotilo. A já jsem si zapamatoval snad z D-ček, z C-ček, z těch soutěží a potom jsem si až přidal, že k té paní patříš ty. Jo, moje mamka vždycky ještě dělala takový největší fanklub vždycky. Jo, ano, ano, ano. To vždycky křičela na celý sál. Ano, ano. Takže ji jsem si zapamatoval velmi dobře. I tady teď mi to připomněl, no. Vždycky tam se jako hulákalo, tam v tom rožku, kde byla. Je to tak. No a z jaké teda pocházíš vlastně rodiny, co se týče, teď jsi nám přiblížil sportovní, ale co třeba dělají rodiče, povolání? Tak vlastně můj tatínek bydlí v Německu teďka. Aha. A je vlastně správce v pekárnách. Mhm. A maminka teďka vlastně dělá kosmetiku, nebo teďka nemůže dělat kosmetiku, ale dokud je všechno v pořádku, tak dělala kosmetiku a to je vše. Jasný. A ta bydlí v Praze teda, jo? Jo, jo, jo. No, ty staň... Ta se se mnou odstěhovala do Prahy právě, no. Aha. Z toho Německa? Ne, ne, my jsme bydleli vlastně v Karlových Varech, protože od malička vlastně už s taťkou nebydlíme. Aha. A bydleli jsme spolu, nebo v Sokolově přímo jsme bydleli. A vlastně mamka se mnou jezdila, když jsem potom přestoupil vlastně do MZ-u za Mácou, tak se mnou jezdila... Třikrát až čtyřikrát v týdnu jsme jezdili ze Sokolova až do Prahy. Ještě s Tomášem Boldyšem vlastně a s jeho maminkou jsme se střídali. Jo. A což dvouhodinová cesta takhle tam. Ty krásno. A potom 4 hodiny zpátky. Takže vlastně mamce vděčím za to, že mě takhle někam dostala, protože nevím, kdo by se mnou takhle jezdil. To je velká oběť, no. A ty jsi tam... My jsme teda ještě měli výhodu toho, že vlastně mamka pracovala v tu dobu u dědy. Aha. Který má vlastně autosalon, vidíte, má taky velký autosalon, takže měla taky práci, ve které se to mohla dovolit. Jasný. No a v Sokolově stancoval u Honzy Ondera, nebo? Přesně tak, jakože u Honzy Ondera jsme byli vlastně pod klubem v TKMDK Sokolov, ale ještě jsem trénoval s panem Bahníkem, který bych řekl, že mi asi dal takovou největší tu lásku pro to tancování, že tam mě to nejvíc začalo bavit vlastně u pana Bahníka. Mm-hmm. Ono se říká, že právě tanečníci nebo jakýkoliv sportovci často uvádějí toho posledního trenéra, který třeba je dostal na olympiádu nebo jsou s ním spojené ty největší úspěchy, ale pan Henzeli nám na studiu 3. třídy ještě vykládal, to už je tak 8 let zpátky, že vlastně nejdůležitější je ten první trenér a že třeba v Rusku mají takový systém. Já si myslím, že úplně jako ne, ale že ti nejlepší jako trénují ty nejmenší děti. Že jako tam na to dávají největší pozor a pozornost a že tam jsou největší odborníci ze všech. Asi byla myšlenka taková, že jsou jako komplexně vzdělaní, aby s tou mládeží pracovali dobře, ale to byla zajímavá myšlenka, co tenkrát předal. Takže dobře, že tě tak v dobrém smyslu poznamenal. No, přejdu na instagramovou otázku. Pan Jodl, pokud ho můžu jmenovat teda, se ptá, kde se Honza vidí v tanci za 5 let? Kde se Honza vidí v tanci za 5 let? Tak já asi nemám úplně daný, že bych chtěl být nějakým způsobem výsledkově. Nemám takhle přímo daný, že za 5 let bych chtěl být mistr republiky. Nebo chtěl bych, ale nemám to přímo, že by to byl ten cíl. Ale určitě bych chtěl být spokojený s tím progresem, furt být jako spokojený tak, jak jsem teďka vlastně. Uh-huh, uh-huh. No a jak jsi byl spokojený s tím, že se možná změnil trošku tvůj taneční styl, ne? Co se teda, bavím se o standardu, ale když jsi byl v Praze, tak předpokládám, že jsi tančil a třeba se to i učil trošku jinak, nebo není to tak? Nemyslím si, že by to bylo úplně jinak, spíš jsem na to nahlížel i jinak, protože dřív si myslím, že sám osobně, třeba i když se kouknu na ty videa, tak jsem byl takovej jako hodně rozlítaný a vlastně sám jsem i si říkal, že to je to nejlepší, co můžu udělat, dát do toho nejvíc energie,
Zatímco teďka asi sám nad tím přemýšlím víc jako nad tím pohybem. A já jsem měl třeba vlastně tom sám i mát se může říct, že kolikrát jsem přišel na tréninky a teďka to bylo úplně příšerný. Prostě jako fakt si člověk říkal, jako v tu dobu jsem byl nějaký finalista v mládeži. A potom najednou jsme přišli na soutěž a vypadalo to dobře, nebo nějakým způsobem to sklidilo ty výsledky. Ale zatímco teďka to mám takový, že spíš na tom tréninku si připadám jako daleko líp než na vlastně té soutěži, protože víc nad tím začínám jako přemýšlet, víc začínám trénovat sám a podobně. Aha. A když si vzpomeneš ještě, když jsi tancoval teda v Praze, tak jakou máš nejhezčí vzpomínku nebo nejlepší zkušenost třeba v MZ-u? Na co rád vzpomínáš? Já rád vzpomínám na tu takovou, v Kometě je taky rodinná atmosféra, ale tak to, na tom MZ-u to bylo víc takový o tom přátelským, že jsme často chodili spolu třeba někam ven a ty soustředění tím, že vlastně to bylo, že i na tom sále jsme mohli třeba spát tím, že tam bylo hodně párů, který vlastně z Prahy vůbec nebyli. Tak vždycky na těch soustředěních, kdy jsme si tam prostě večer byli u toho Dana Kečkemetyho a hráli jsme nějaký hry třeba, nebo když jsme vlastně měli třeba strašně rád na soustředění třeba v Měvkovicích vzpomínám a podobně. Mm-hmm. Já si myslím, že na to se často někteří dívají skrz prsty a i když třeba my děláme soustředění, tak se jako řeší ubytování a právě si myslím, že takový to spaní na tom sále a třeba i trošku v menším počtu lidí, že to může být právě to, co si z toho soustředění ty děcka odnesou nejvíc. Právě já to mám taky vždycky strašně rád, takhle jako team building. Už třeba i tady normálně v Brně, kdy vždycky přijdeme hned vedle jeho sputka, my přijdeme dřív ještě, uklidníme děti, aby Martin přišel, zkontroloval, že je všechno v pořádku a potom se to teprve rozjede. Jak tě ulovili do Brna? Tak já se svojí bývalou partnerkou s Verčou vlastně, tak nějakým způsobem už to nebylo úplně to, co bych si představoval. A já jsem to měl vždycky nastavený, takže nebo já věřím tomu, že nějakým způsobem je to než úplně předurčený, že se člověk jako musí co nejvíc snažit, aby něčeho dosáhnul, jít tomu nějak tomu štěstíčku naproti, ale tak nějak jsem cítil, že už to není ono a i když jsem vlastně žádnou partnerku neměl, tak jsem si řekl, že prostě si dám inzerát a uvidím, co se stane a naskytla se Elinka, no. A bylo to nakonec asi to nejlepší, co se mohlo udělat. A často je taková praktika, že partnerka jde za partnerem, jak to, že ty jsi šel do Brna? No, tak jak kdyby byla tam taková lepší nabídka nějakým způsobem z Elinčiné strany nebo od jejího tatínka plus ještě jako od klubu, tak jsem chtěl zkoušet i něco jiného. Jasný. Takže ti bylo poskytnuto dobré zázemí, jo? Přesně tak. Jasný. No, pojďme na takovou věc, pokud si poslouchal předchozí díly, tak si ji nezažil, ale já bych chtěl trošku zlepšit to téma. Rychlost a to, jak to ubíhá. A připravil jsem si pro tebe 12 super rychlých otázek. Bude to... Zrovna jsem nad tím přemýšlel, že bys to mohl udělat, ale třeba od někdy jindy než ode mě. Tak ty budeš první a nebude to teda A nebo B a nebude to ani ano ne, ale budeš se snažit co nejrychleji odpovídat a jako myslím si, že v tvojem zájmu i co nejsprávněji. Děkuji. Tak já ti představím téma a potom už rovnou začnu první otázkou a ty chrl odpovědi, co nejrychleji to půjde, jo? Ano. Všechno se týká tvojí partnerky a slečny, jo? Tak pojďme na to, její nejoblíbenější barva. Červená. Barva očí? Taková zelenomodrá. Oblíbená voňavka? Victoria's Secret Bombshell. Oblíbená květina? Tulipán. Jakou má přírodní barvu vlasu? Taká utmavě hnědou. Kde jste si dali první pusu? Na soustředění. Na jakým? Na prvním. První film, na který jste spolu koukali? Nepamatuju se. Až zestárnete, chce bydlet v domě nebo v bytě? V domě. Kolik chcete mít děti? Ona, kolik chce mít dětí? Tak dvě. Jakou má velikost bod?
38,5. Kolik měří? 164. Poslední věta, kterou ti řekla? Červená. Počkej, ona ti tam napovídá? Ne, tak jako jenom tak... neviděl zrovna tu jednu věc, tak tady vedle mě byla. aha, drobná spolupráce. My jsme tým. No už jsem tě chtěl pochválit, jak víš úplně všechno. Ale to byla jediná věc teda, kterou jsem fakt nevěděl, teda oblíbenou barvu. Oblíbenou barvu, dobře, ale myslím si, že teda jsi uspěl, škoda, že jsi tam teda se zasmála, jinak bych ti věřil, že jsi ten nejlepší přítel na světě asi. A už jsme zpět. Tak se omlouvám všem, mě vypadlo nahrávání pro ty, co poslouchají podcast, tak hold tady na to, co zrovna jste neslyšeli, se musíte zeptat Honzi osobně, aspoň to bude důvod, proč se s ním dá do řeči a věřím, že neprohloupíte, protože takového sympaťáka, který vám předá hodně energie a úsměvu, jen tak nepotkáte. Řeč byla o rozdílu mezi tančením v Brně a v Praze, to je to, co vám tedy uteklo, nedá se nic dělat, ale... Moje otázka, když máš takový zázemí, putuje tam, jestli řešíš nějak studium a vůbec práci. Bereš to jako, že už tancování je tvůj full time a už nikdy nebudeš dělat nic jiného, nebo přeci jenom té škole a případnému zaměstnání dáváš nějakou energii a pozornost? Tak určitě to je věc, kterou bych nějakým způsobem chtěl směřovat, ale furt mám jako tu školu, to, že bych to rád dodělal a mám to v hlavě, že to dodělám i. A studuju teda speciální pedagogiku, kdyby ses určitě chtěl zeptat. No jasně. A takže vlastně bych to chtěl i nějakým způsobem, není to úplně věc, že bych to měl teďka v hlavě, že bych tu speciální pedagogiku chtěl dělat, že bych radši dělal to tancování, ale určitě je to nějakým způsobem, kdyby mě třeba tancování přestalo bavit, což se vlastně i stát může. Nemyslím si, že by se to stalo, ale určitě se to stát může, nebo kdyby něco přišlo, tak mít nějaký ty zadní vrátka. Jasně. A nějakou práci, tak teďka zrovna jsem se snažil najít nějakou brigádu. Bohužel teďka je to takový těžší s tou brigádou, no. Ale nějakým způsobem nám máme nějaké lekce, které prostě učíme. Jo. Není jich moc naštěstí, protože furt je to vlastně to základní je to tancování naše. Mm-hmm. Ale jsou to takové ty lekce, které mě osobně třeba nabíjejí, kdy třeba s Elči Bráškou máme nějaké lekce a vlastně s dcerou Martina a nebo s nějakýma těma dětma, se kterýma mě to opravdu baví. No, pamatuju si od nás ze soustředění, že tam vždycky právě trénujete tady ty páry a líbí se mi, to je to takový sympatický, že na ně často býváte i dva, že s Elčou učíte spolu tu lekci. Jo, tak vlastně hlavně je to s Davídkem a se Sárinkou, kdy tam prostě přijdeme a teďka buď máme společně tu lekci úplně danou i a máme třeba i ty dva páry nebo jeden, anebo spíš tak si vždycky používám tu Elinku na to, aby to zatancovala s tím klukem třeba Elinka, nebo jasný. Já s tou holčičkou, protože přece jenom asi ty informace, které potřebují ani předat, my máme, ale myslím si, že furt je to o tom, že nějakým způsobem i díky naší výšce se s těma dětma můžeme dělat takový, že je spíš donutíme dělat nějaký ty kroky větší. Mm-hmm. Takže... To je dobrý vlastně, to mě nenapadlo nikdy, že ta výška může být tady v tu chvíli jako mega benefit, protože vlastně se jim blíž a aj jak to říkáš, s těma krokama a ze vším, že jo, ty nemáš rozkrok u jejich hlavy, ale někde trochu níž. To je super. A chtěl jsem navázat na to, jako z té výšky, věřím, že to musí být už otrava, protože si z toho lidi jako asi častěji udělají srandu, tebe to asi už po těch letech moc nebaví, ale naopak jsem se chtěl zeptat, jaký vnímáš benefity, kromě tady tohohle třeba učení, jaký benefity ta výška může mít, ať už v normálním životě nebo v tancování? Tak v normálním životě určitě často dokážu říct, že jsem ještě malej, že nemusím platit dospělý. To je dobrý. Ale tak já nevím, tak jako určitě v tancování by to mohla být nějaká, nebo je to, si myslím, rychlost. Mm-hmm. A v nějakým normálním, já to třeba osobně neberu, já když jsem byl menší, tak jsem si to teda hodně bral vlastně nějakou jako velikost a takhle, jakože jsem ten menší, tak vždycky se ze mě dělali srandu, teda jednou na prvním stupni se ze mě dělali srandu a
takhle se mi furt posmívali, teďka ještě tancování, takže určitě teplej všechno. Mm-hmm. Tak jsem teda zlomil jednomu spolužákovi nos. To byla první a poslední jako takováhle bitka, ale jako povedlo se. A jinak vlastně já si to neberu prostě, já sám si z toho dělám vždycky srandu. Jsem takový ten, který na tom practice se řekne první skupina malý a já jdu za tou první skupinou. To je dobrý, to je dobrý. No tak pozor na to, tyjo, jestli rozbíjíš nosy za takový srandy, tak to si budu dávat bacha. Jo, to já říkám, bráchové dělali motocross, takže já byli o 10 let starší, takže to bylo takový věšení za nohy za balkon, byla každodenní chleba. Jinak připomínám, kdo nás poslouchá, chtěli byste se na něco zeptat v průběhu, tak se nestyďte, zvedněte ruku, já vás přizvu a můžete se ptát, co vás zrovna napadne. Když člověk jako dělá už tancování třeba trošku déle a věnuje se trénování, tak v té výšce může vidět právě benefity ještě mnohem dál, že malí tanečníci třeba můžou mít specifické variace a nejenom jako, že stejnou variaci zatančíš třeba rychleji než někdo vysoký, nebo rychleji, to je hloupost, ale dynamičtěji, protože seš menší, ale na tom se dají stavět celé choreografie. Pracujete třeba s Martinem a s tvojema trenérama nějak na tom, že využijete i tady v tom smyslu té výšky? Tak určitě bych řekl, že třeba, co jsem se i koukal na nějaký videa, tak jsem tak nějak postřehl, že asi oproti ostatním páru máme daleko víc nějakých točivých variací, mm-hmm. kdy má se, fakt často jsem zjistil, že se točíme ve standardu převážně, takže asi spíš jako na to máme postavené nějaké naše tancování zatím. Mm-hmm. Určitě to nejsou nějaké jako dlouhé variace, taky tam máme nějaký, ale spíše právě nějaké jako velké točení a tak. Často se právě naopak, ne vytýká, ale ty menší páry, já nevím, znáš Karána z Diabla? Ano. Tak ten právě mi přijde takovej podobný styl, on je teda, bych řekl, ještě trošku víc silovější, než ty seš nebo můžeš být, prostě to mi k tobě zas nesedí, ale na druhou stranu tady ty rychlejší páry, co se víc točí, tak jinak pracují s liniovýma figurama. Jak to máte vy třeba tady v tomto ohledu? Já si osobně nemyslím, že by Martin bral nás v tomhletom nějak jinak. Spíš je to přesně o tom, že do těch linií, jakým způsobem se třeba dostáváme, nebo z nich se dostáváme, že většinou právě jako z těch liniových věcí máme, nebo do těch liniových věcí se dostaneme nějakým způsobem trochu rychleji, než jenom, že bychom udělali třeba otáčku a potom něco. Jasný. I vzhledem k té obratnosti by tam mohly být takový krkolomnější přechody, protože se do toho prostě jak kdyby nacpete a technicky jste schopnější to udělat díky té obratnosti a jiným proporcím. Asi jo, já teďka vlastně na tohle to asi nedokážu odpovědět. Jasný. To, jakož... To spíš asi Martin. To spíš asi Martin by dokázal říct, protože jasně, že se koukám na nějaký ty páry, jako který jsou kolem nás a podobně, ale... Jo. No, když jsme u toho, další otázka z Instagramu. Jaké máš silné stránky v latině podle tebe? No, na těch teďka pracujeme spíš. Teďka jsme se začali, ale já si myslím, že to je zase nějakým způsobem rychlost. A no, myslím si, že se teďka jsme zapracovali na tom, jakým způsobem se zase točím, ale myslím, že to bude spíš nějaká rychlost a točení. Takže když se ohledneš za tvými třeba výsledky před tím, než byla korona, tak si myslíš, že ty bodíky a důležité pointy, které si nazbíral v latině, byly díky točení a tvoji rychlosti, jo? No jako jestli takhle se ptáš před koronou, a nebo jak to teďka myslíš, jestli jako no. Jaký výsledky před koronou jsme měli a díky čemu to bylo? No, já si myslím, že tam ta otázka směřovala, víš? Jo, no, já si myslím, že fakt těžký říct, protože vlastně teďka jsme se hodně, myslím, že jsme teďka teprve začali nějakým způsobem pracovat na samostatný tý latině. Mm-hmm. Takže bych asi tohleto bral otázku do budoucna. Jo.
protože nějakým způsobem se teďka snažíme řešit od začátku trochu víc tu latinu, zapracovat na tom, aby to nevypadalo jenom vlastně, že to máme ke standardu, ale aby to opravdu bylo desítkářství. A opravdu se teďka snažíme nějakým způsobem pracovat sami na sobě i. Takže to je spíš asi otázka do budoucna. Doufám, že do budoucna bych mohl říct, že to bude nějaká moje nejlepší třeba stránka, ty točky a nějaký základní principy. Rád bych to řekl, ale to asi fakt hudba budoucnosti teďka asi. Dost ostré to bylo na Instagramu a já, ať to mám z krku, já to tam rovnou pošlu. Myslíš si, že jsou tvé výsledky ovlivněny politikou? Já si osobně úplně nemyslím. Přece jenom, kdyby to opravdu bylo nějakou politikou, tak by to nebylo tak častý ty výsledky. Mm-hmm. Já si myslím, že podáváme docela výsledky, které jsou nějakým způsobem dlouhodobý. Mm-hmm. Asi vím, kdo to napsal i. Ale je to takový, já nevím, já si myslím, že většinou jsme si vždycky museli počkat na nějaký ten výsledek a nebylo to, určitě tam byly nějaký výsledky, které jsme měli třeba jeden dobrý a potom už tak dobrý nebyly, ale myslím, že jsme se jich většinou drželi a byla to nějakým způsobem jako stoupající tendence a jo. Když jste, drželo se to tam. Když jste byli teďka v Itálii, tak to tam docela pan doležal, že? Rozmetal. Jo, pan doležal to tam rozmetal. Tak to je ale, jakože já mu to přeju, je to kluk z našeho klubu, máme se rádi. Myslíš, že to přijde ale i do Česka tady odraz toho, co se stalo v Itálii? Tak určitě jako bych z toho rád nebyl, kdyby se to nějakým způsobem promítalo dál, ale nebudu říkat nic, že po tom, co jsme přijeli z Itálie, tak jsem hned šel na parket a určitě jsem se nějakým způsobem snažil, aby se to neopakovalo. Jo. No, ale teď, když jsem ho viděl na soutěži, tak kluk to má rozjeté velmi dobře. Jo, udělali teďka neskutečný progres i v té latině, i v tom standardu. Myslím, že by to mohl být skvělý pár, ale jsem rád, že jsou v našem klubu, protože přece jenom už tam je víc a víc párů, který i nás ženou dopředu. Mm-hmm. Jak Kuba prostě, který nás vlastně žene tak, že bychom chtěli být co nejblíže mu, tak vlastně i teďka páry jako Jonáš, se kterým se můžeme srovnávat, tak prostě jasný. Nějakým způsobem mít tu motivaci, aby jsme se s ním nesrovnávali. Jasný. Když se ohlédneš za tím, co jsi říkal o té výšce, a zkusíš zmínit nějakou nevýhodu, ať už v tom tancování nebo v normálním životě, tak co bys tomu přisoudil? Tak v normálním životě je to zase na druhou stranu to, co byla ta výhoda, tak je to, že jsem vnímaný jako mladší. Jo. Takže často lidi se na mě udělají určitě obrázek nějaký, bez toho, aniž by mě vlastně jako poznali a už mě rovnou škatulkujou do toho. Jasný. Ty jsi ten mladší. Mm-hmm. A v tom tancování bych asi řekl, hlavně na těch velkých soutěžích nějakým způsobem trochu ta nepřehlednost, i když vlastně se to dá nějakým způsobem kompenzovat, jo. Tak to určitě je v tomhle tom taky nevýhoda. No a Matyanák se ptá na Instagramu, jestli overall vnímáš tu svoji výšku jako handicap? Ne. Ne? Mhm. Jaký to bylo žít tak dlouho bez rodiny? Ty ses do Brna přestěhoval, teď to může být jedna část odpovědi a druhá část odpovědi, že vlastně i říkal, že taťka brzo šel od vás, tak jaký to je vlastně takhle postupně přicházet o ty nejbližší? Tak jako taťka od nás odešel, ale furt jsme jako se stýkáme podobně. Mm-hmm. Ale je to takový, tím jak bráchové dělali ten motocross, tak to bylo hodně o tom, že nebyl tolik ten čas, když to řeknu. No, takže já jsem už od malička se vlastně tak nějak staral sám o sebe, když to řeknu blbě. Mm-hmm. Jako byla tam láska, všechno tohle, to zase bráchové odešli docela brzo, kdy mě vlastně bylo 9, tak oni už byli potom na vysokej. Jo. Takže jsem měl mamku jenom pro sebe, ale zase na druhou, jakoby už od toho malička prostě, kdy jsem byl malej špunt ve 4 letech třeba na těch motokrosových závodech, kdy jsem prostě odešel z karavanu a
šel jsem jen tak jako do depa, koukal jsem se tam a šel jsem k tady těm známým na snídaní, k tam těm známým na snídaní a tak nějak vždycky jsem si našel svoji cestu na všechno, no. Co by říkali i bráchové, tak třeba když jsem byl úplně maličký, třeba tak 6, tak normálně se budil, já jsem dělal vajíčka jako na snídaní a podobně, takže pro mě to nebylo ani zas tak jako strašný. Já jsem si to vybral, jak říkám, potom, když mi bylo třeba 10, že jsem byl hodně u babičky, u mamky a podobně. A potom už jsem to nějakým způsobem ani nepotřeboval vlastně jako tolik být s tou mamkou. Mm-hmm. No, já tě od té doby, co tě znám, tak mně vždycky přijde, že ty máš jako ten svět hodně postavený na přátelích. A chtěl jsem se zeptat, co pro tebe znamenají ti přátelé v životě, případně nějaký jako komentář k tomu, jak je vnímáš a tak? Tak já se jakože snažím vybírat ty kamarády tak, aby mě nějakým způsobem obohacovali. Mm-hmm. Nebo aby mi prostě s nima bylo dobře, třeba fakt jako jeden z nejlepších mojich kamarádů je vlastně Tomáš Boldiš, už jako od malička. Jo. A to je takový člověk, se kterým prostě si každý den volám a jsem s ním strašně rád. Potom jeden z takových, jako ta parta kamarádů, jako je třeba Míša Bureš, Kjup Jastek, Ondra Piňos, Peťa Liška, tak to jsou zase lidi, se kterými asi rád prostě zajdu na to pivo a nějakým způsobem mě obohacují zase v jiném směru, než jenom v tom tancování, když si hodně povídáme o tancování. Mm-hmm. Potom třeba v Praze, když jsem ještě byl, tak to byl Dankečka, Méty Matyáš, kdy vlastně to byly špičky prostě toho tancování a já jsem se s nima bavil a sám jsem cítil to, že díky tomu, že se s nima bavím, tak mě to samotného posouvá, ví, že sám chci být jako s nima nějakým způsobem rovnej a to si myslím, že je i nějakým způsobem hodně důležitý si udělat takovou tu základnu lidí, který toho člověka posouvají někam. Jo, jo. S ním a s nima se obklopovat. Mm-hmm. To je hezký. A co si myslíš, že ti v té mozaice jako třeba chybí? Když tě někdo poslouchá, tak si myslím, že si teď říká, no tak ten kluk má úplně všechno, co by si mohl od života přát, krásnou přítelkyni, skvělé přátele, ještě ze všech klubů, takže ty přijedeš, kamkoliv přijedeš, tam seš vítán skoro, bych teda řekl. Tak co si myslíš, co tě nejvíc trápí, jako kromě korony, to už nebudem komentovat furt dokola asi, toho máme všude všichni dost. Ale co si myslíš, že by, co bys ještě v životě chtěl? Asi bych spokojený sám se sebou, ale to člověk asi nemůže být ani takovým ve stylu, že kolikrát mám v té hlavě to, jako já 24/7 přemýšlím na to, jak se zlepšit v čemkoliv. Takže asi nějakým způsobem dojít do toho stanoviska, kdy si člověk jako řekne, že takhle by to bylo dobrý. Aha. A takhle jsem s ním teďka spokojený. Jo. Že jako kolikrát mám takový to, když si dám nějaký jako plán, že já teďka budu vysto běhání, teďka budu jako běhat a najednou to prostě jako první 4 dny jde a potom už to nějak nejde. A pak už jenom koukáš na zprávy od Grepy, jo? A to je právě třeba jako taková ta, kdy jako jak jsi říkal, že se hodně obklopuju jako kamarádama a podobně, tak já bych právě potřeboval ještě takový ty jako jednoho kamaráda na běhání, jedno na cvičení, jedno na tohle. Takže asi tak, no já třeba strašně rád vařím, mm-hmm. ale nerad vařím sám pro sebe, já vždycky vařím jenom, když tady mám spolubydlícího Adama Bortýka. Ano. Nebo když jako ele můžu uvařit, ale třeba sám pro sebe si neuvařím, to mě úplně nebaví, ale vždycky, když potom takhle oni přijdou, tak to bych vařil 4x denně klidně. Jo, takže kdo běhá, jezdí na kole a je z Brna, tak se ozvěte Honzovi, protože vás potřebuje zjevně. A pokud máte hlad a jste v Brně, tak se za ním určitě taky zastavte. Přesně tak, můžete se mnou zajít na to, si zaběhat, zacvičit a potom vám něco uvařím. Ty brďo, já myslím, že teďka se ti jako nezastaví telefon. Určitě, budu za to jedině rád. Štěpa Hruška měl nějakou otázku, ale já nechci odcházet z toho, z Clubhouse, abych si přečetl, takže pokud chce, tak ať se přihlásí a zeptá se sám. A mě zajímalo, jak vypadají online lekce s Rambem. No, online lekce s Rambem teda, to bylo po dlouhý době, kdy se snažím já sám jako cvičit teďka vlastně každý den nějakým způsobem podle třeba YouTube videí a podobně, takový ty jako
Pamela, Growing Banana, takovýhle prostě. Vlastně co dělám s Elinkou a potom se nějakým způsobem snažím cvičit sám. Ale teda s tím Rambem to bylo něco úplně jiného zase. Takže to jsem docela umíral. A co jste dělali? Tak dělali jsme výbušnou sílu, nohy a hodně jako skákání přes švihadlo. Což jsem zjistil, že úplně není moje nejoblíbenější věc. Takže jsem skákal, najednou mě začala bolet hlava, potom už jsme konečně asi po 20 minutách přestali skákat a začali jsme skákat s míčem mezi nohama. Aha. Takže to bylo úplně super. A člověk by řekl, že když jsi z MZ-u původem, takže budeš na skákání zvyklý, protože my když jsme měli na studiu paní Dvořákovou, tak se po ní šli všichni utlouct kvůli skákání přes švihadlo a přes met. No, to ano, ale v MZ-u už nějakou dobu nejsem právě. Aha. A nějak do doby jsem moc neskákal. Tam je ta chyba. Já si pamatuju právě první soustředění. A to byly i vlastně poprvé, co jsem viděl paní Dvořákovou, myslím. Uhum. A to jsme právě skákali přes švihadlo a teďka všechny ty děti tam jako jeli a různý jiný cviky na tom švihadle. Já jsem vůbec vlastně jako nezvládal prostě, já mám do teďka problém pravá, levá, teďka najednou paní Dvořáková tam jela ty výměny všechny a tady to. A teďka já jsem se tak jako dozadu, aby mě náhodou moc neviděla. A to byla hned první známka toho, pojď dopředu. Takže to bylo úplně jako tam jsem si asi tak jako řekl, že to švihadlo asi není úplně moje silná stránka. To jsi mi úplně připomněl, ono tom úplně nesouvisí, ale jak jsi to popisoval, tak jsem si vzpomněl na Kristinku Coufalovou, protože já když jsem ji poprvé potkal, tak to, že jo, to je pro mě hvězda a byla vždycky a byla na soustředění a dělalo se nějaké cvičení a já se dívám, kde je, že se na ní podívám a ona byla úplně vzadu a ona právě vždycky říkala, že se jde tak jako schovat dozadu, aby právě nebyla nějak, nevím jak to říct, vyrušovaná při tom jejím mistrovském provádění. Mi to připomněl. No, kdo je tvůj idol ve standardu a v latině? A zkus to tak jako Ondra okomentovat. Trošku proč? Tak já mám určitě třeba Luka Bareky, díky vlastně jeho nějaký muzikalitě a fakt té ladnosti pohybu. Jo. Rád se kouknu na nějaký Blackpoolovský videa, Wilkinsona třeba, nebo Hiltona a podobně, ve Fakt? standardu. Jako Fakt to. rád se koukám takhle dozadu. Aha. A třeba moc jako mám rád Paola a Ferugia a Žárkova, ale opravdu rád se vždycky fakt s radostí se kouknu na tady ty jako starší videa. Jasný. Když kolikrát to není úplně vidět na tom tancování, ale opravdu bych jako chtěl, mám tu motivaci na to tančit podobně. Aha, jasný. Bohužel ne vždycky to úplně jde. Teď jsi mi připomněl trošku situaci, kdy vlastně mládežník přechází do dospělých. Já se přiznám, že mně se vždycky líbí tanečníci, než jsou jak kdyby dobří. Mně se strašně líbil, když byl v mládeži, já, mně vypadlo jméno, Abel, protože on to strašlivě jako rubal a bylo to takový ostrý, silný, surový a jakmile vlastně ty páry, buď to, se i v dospělých se to děje a přechází vlastně do té top kategorie, že už nebojují o ty první místa, ale už jsou na nich, a nebo na druhou stranu, když z mládeže přecházíš do dospělých, tak se děje to, že vlastně se ty nejenom choreograficky, ale i projevem ti tanečníci jako hodně sklidňují, jde jako o to, aby rostla spíš ta technická kvalita a jde trošku stranou ta výbušnost. Ty seš možná zrovna v té chvíli, kdy jsi přecházel z mládeže, dobře, už jsi 21 nějakou dobu, ale Už jsem dospělý. už jsi jenom dospělý, jo? Už jsem jenom dospělý. Fakt, jo, ty jsi starý. Já Tak jsem starý, no. vnímal jsi tady tohle v praxi u tebe třeba? To tak, no, jako určitě, no. Vlastně i hlavně z té strany těch trenérů a různě jako i poradců, se kterými jsme měli tu čest vlastně jako mít nějaký třeba lekce a že nám mohli říct nějaký ten feedback, tak prostě je to potřeba, no. A je to strašně těžký kort pro mě, kdybych vlastně řekl, že jsem nějakou dobu měl fakt v hlavě jenom to, že ta rychlost je jako to proč. Jo, jo, jo. A
najednou to tak není a je to vlastně strašně těžký pro mě a vždycky mám takový ten pocit, že už pomalej by to nešlo a přitom mi všichni jako řeknou, že to je furt strašně rychlý. Takže no, s tím bojuju, ale doufám, že s tím budeme bojovat správně. Ty jsi teďka hezky navázal na jedno téma, který už jsem chtěl přeskočit, ale když ses k tomu tak vrátil. Já jsem takový zarytej optimista a já když jsem jel na soustředění, tak já jsem si často rád bral lekce s úplně cizíma lidma. A vůbec jsem netušil, že se na to třeba jiní tanečníci, co tancují déle, dívají nějakým jiným pohledem. Já jsem to dělal, protože mě strašně zajímalo, jak ten člověk učí. To za prvé, a za druhé mě zajímalo to, že vlastně on mě nevidí a netrénuje a řekne mi ty věci buď to jinak, anebo mi řekne jiný věci, které třeba ten můj trenér i kvůli tomu, že mě jako vidí dlouho, často, třeba neřeší, anebo že to není zrovna jeho preference, kterou on má prostě rád, ale třeba to v kontextu ostatních porodců má smysl řešit. Takový jako byl vždycky můj přístup. Ale přišla mi otázka, abych ji dobře sformuloval, jaký máš názor na politické lekce? Já bych řekl, že pokud se dobře uchopí, tak to je jako dobrá věc, že když se to určitě veme člověk tu lekci, jenom protože aby věděl, že nějakým způsobem se o toho porodce, nebo jako dělám, že se o něj zajímám a podobně, tak to nemá smysl, ale když vlastně z každý lekce si něco vemu, přijdu potom za tím svým trenérem, nějakým způsobem to s ním prodiskutuju, řekneme si, co z toho vzít, jaký třeba ten záměr měl být, protože kolikrát je to i těžký v tom, že vlastně člověk to, co ten člověk mu chtěl říct, pochopí až po delší době, kdy vlastně dostane do nějaký té mozaiky další ty informace. Mm-hmm. A já bych tomu jako to fakt nenazval ani politický lekce, ale já osobně mám tady ty lekce, kdy třeba jedeme, já nevím, do Itálie a vememe si tam lekce s nějakýma těma trenérama, porodcema, tak to mám strašně rád díky tomu, že vlastně je to věc, kterou už jsme určitě dělali stokrát, ale tak jinak řečená, že třeba zrovna v tu chvíli to teprve pochopím. Jo. A nebo zase, jak říkáš, že to je jiný pohled na věc, ale určitě je tam vždycky důležitý po takovýhle lekci dojít za tím trenérem, říct mu to, co mu říkal ten, to, co jako ten trenér říkal a nějakým způsobem navázat třeba na to, co už jsme se učili. Jo. Já bych rád tak jako i kultivoval ten prostor český taneční. Pokud se bavíme třeba o Openu a o takových velkých soutěžích, tak já bych nebyl jako idealista. Jasně, když člověk má jako nějakou tu lekci s nějakým zahraničním porotcem, který ho třeba pak porotuje na těch Openech, tak je to třeba důvod, proč se na něho ten člověk pak podívá a opravdu třeba, ne u tebe, ale u kohokoliv, jo, tam máte desítky párů a člověk si ho díky tomu všimne a zjistí, že opravdu tam ta kvalita je a pomůže si třeba k tomu, že si ho potom jako všimne, ale jako není to tak, že si podle mě ten člověk jako kupuje ty kříže tou lekcí. To je podle mě nesmysl, protože když si to člověk představí, tak jakmile stejně začne jít na rozhodování, tak si myslím, že málo který porotce na základě takové věci se bude rozhodovat. A když to přirovnám k tomu českému prostředí, tak si myslím, že tady nad něčím takovým uvažovat jako u těch párů nemá smysl, protože pokud všichni jako vidíme, že někdo tančí líp než někdo jiný, tak málo který porotce podle mě má vyloženě koule kvůli takovým věcím jako někoho upřednostnit, že prostě to asi tak úplně nemůže fungovat tak, jak si to někteří jako myslí. Tak já si, jako to, co říká třeba Honza Tománek, s tím naprosto souhlasím, že vlastně Honza Tománek nám vždycky říká, že prostě z té jedné soutěže se nemůžou dělat závěry. Většinou je to fakt nějaký soubor pěti soutěží, ze kterých se dělá nějakým způsobem třeba výsledek, že určitě nemůže takhle přijít a říct, teďka jsem porazil někoho a tak je jasný, že ho budu porážet vždycky. To je prostě fakt jako jedna chvíle, kde se to mohlo stát. Jasný. A určitě tam můžou být třeba nějaký jako výhody, že zrovna měl s 6 porodcema z 11 nějakým způsobem ty výsledky, ale určitě to není jenom nebo teda ty lekce, ale určitě to není jako jenom o těch lekcích, přece jenom
kolikrát ty páry fakt tančí na tak podobné rovině, že už rozhodují úplný jako detaily, si myslím. Jasný. A jeden z těch detailů určitě může být to, že třeba nějakým způsobem toho člověka zná a vidí díky tomu ty výhody jeho. Ty přednosti, yes. No co ten idol v té latině? Tak v té latině to je třeba, já osobně mám rád Armena Caturiana. Mm-hmm. A potom ještě Konstantin Gorodilov. Jo. A co se ti na nich líbí? Tak na Kostěvi se mi líbí, že má, jak to má všechno propracovaný, jakým způsobem na něm člověk vidí, že zrovna v tuhle chvíli se má kouknout sem a zrovna v tuhle chvíli to má dělat takhle. Mm-hmm. A na Armenovi úplně to stejný. A ta jeho rychlost. Yes, yes. A když ho člověk fakt vidí třeba i v tom Diablu, jakým způsobem trénuje na těch praktisech a jak trénuje sám, tak ví, proč je ten mistr světa. Mm-hmm. Já si myslím, že spousta třeba posluchačů si může říct, že rozhovor s Honzou Metlickým nemusí být tak atraktivní jako s někým, kdo je v tancování desítky let na vrcholu v dospělých a tak, jak třeba jsem teda měl nominovanou. Yes, děkuji. Tu Dominiku Bergmanovou, ale právě naopak si myslím, že bys mohl dát takovej pohled toho člověka, který se pořád usilovně snaží. Zkus říct, co si myslíš, že bys chtěl říct sobě před rokem. Prostě nějaký takový moudro, co splodí člověk, který je v tvojem věku a samozřejmě, že nemá jako životní zkušenosti jako někteří tvoji kolegové, kteří byli třeba hosti před tebou, ale co si myslíš, že právě tady v tom věku ti začíná docházet a teďka tě nějakým způsobem definuje? Já si myslím, že to je jako věřit v ten proces pořád a nikdy to nevzdat. Pokračovat. Tak já doufám, že tady taková myšlenka nevzdat to a pokračovat a věřit v proces bude zaleje celý náš taneční svět, nejenom v Česku, kde se teda teďka dějou různé a jiné věci, ale že tady ta touha potom a víra, že to dobře dopadne, opravdu ovládne mysli co nejvíc z nás. Honzo, já ti moc děkuju, doufám, že jsi to užil stejně jako já a poslední otázka, která je asi úplně jasná, koho bys si chtěl poslechnout příště? Já bych si chtěl poslechnout Natku Otáhalovou, protože si myslím, že by byla zajímavý někdo, kdo vlastně s tím tancováním skončil a vlastně neskončil. Akorát to dělá úplně na jiný úrovni. Aha, dobře. Myslím si, že by to mohlo být zajímavý rozhovor, protože přece jenom to taky byla špička. A teďka je to zase špička úplně někde jinde. Aha. Takže to si myslím, že by mohlo být zajímavé. A pokud by to nevzala Natka, tak bych si chtěl poslechnout pana Geberta. No výborně. Tak uvidíme, s kým to vyjde. Já ti děkuju za tipy, ještě si je tady napíšu, ale věřím, že tady tohle ani nemám šanci zapomenout. A měj se krásně, Honzo. Přeji ti krásnou dobrou noc. Dobrou. Mějte se všichni i ostatní. Tady tohle, ten rozhovor bude zanedlouho na YouTube a případně to můžete poslouchat na Spotify nebo na podcastech, pokud vám utekl některý z předchozích dílů. Já vám všem děkuji, mějte se krásně a dobrou noc. Dobrou noc.